pozdravme se, dobrý den! Dobrý den, vidíte tady v tento krásný a slavnostní den. No ale to je opravdu slavnostní den, podívej, jak ty děti jsou slavnostně naladěny, jak se usmívají, dokonce tady Pepa si umyl uši, tak to je úplně úžasné, no. U všech Mikulášů, tolik dětí se nám tady sešlo, tolik hodných dětí, podotkněme, že jo? Prosím tě, to vypadá, že říkáš slavnostní den, že tady děti čekají nějakou vzácnou návštěvu. Tak třeba přijde... Kouzelník. Někdo přijde, ale kouzelník to asi nebude, že? No tak děti, kdo teda má přijít? Mikulášování agentury Gong je velká, výpravná a bohatě kostýmovaná předvánoční show, která je určena smíšenému publiku dospělých s dětmi nebo uzavřeným kolektivům dětí v kulturních zařízeních pro mateřské školy a základní školy. Hlavními protagonisty programu jsou Mikuláš, Anděl a Čert, kteří mají své přesně načasované výstupy, dialogy, scénky a hlavně písničky, které jsou vedeny v moderním zvuku tak, aby byly přístupné a srozumitelné všem věkovým kategoriím diváků. Mimo to jsou zde další účinkující, kteří ústřední trojici přihrávají a vytvářejí prostor pro neuvěřitelné eskapády ve světě lidských bytostí. Mikulášování je pořadem z produkční dílny agentury Gong. Autorem je Ladislav Dobeš a každoročně je připravováno nové představení. U řady pořadatelů má již svou tradici a stává se tak událostí, na níž se děti těší celý rok. Stejně je tomu i v Mohelnici. Jako já jsem večer,